Vítáme vás v pohádkovém parku školského zařízení na zámku ve Velkých Heralticích. Moc se těšíme! 100%! Těšíte se na pohádkový park? Jo! A co myslíte, že potkáte v parku? Znaky pohádkové princezny! Pohádkové postavy! Pohádkové postavy! Zámecký park je sám o sobě moc pěkný, ale jednou za rok, vždycky koncem května, se na jeden den promění v park pohádkový. Zaměstnanci a žáci si vždy připraví perfektní kostýmy a zajímavé sportovní i vědomostní úkoly. Hemží se to tu vílami, princeznami, potkáte hejkala, čerta, čarodějnici nebo muchomůrku a třeba tahle moucha vás zavede do světa broučků a dalších kamarádů ze světa hmyzu. Kromě pohádkových bytostí a tvorečků z louky si malou ukázku ze své činnosti připravili hasiči z Palhance a policisté z Velkých Heraltic. Děti z okolních škol a školek se pokaždé do pohádkového parku velmi těší a letos se jich tady sjela fůra. Tak, kažku, to má každý dostane pytliček. Ano, holky. Na sladkosti a na razítko. Děti to tam dost. Jo? Tak. A teďka si vezmou druháčci, jo? Tak, vemte si druháčky. Hned na začátku se přivítali s kopretinkou a zvonečkem a potom se vydali plnit úkoly na jednotlivá stanoviště. V každém případě si pořádně protáhnete nohy, protože stanoviště jsou rozeseta před zámkem, na zámeckém nádvoří a přímo v zámeckém parku. Právě jsme si zhruba řekli, co nás čeká, a teď se půjdeme s dětmi podívat, jaké úkoly musí splnit. Děti, kdo chce růžovou? Dobrý den! Tak růžové můžou přijít. Tak pojďte, a kdo poděkujte a kdo dostanete za mnou tady. Tak, a chvíličku počkejte, já vám řeknu. Nebojí. To jsou asi hodné děti, když se nebojí čerta. Nevím, Matýsku, ty se nebojíš? No, tak já vím, proč on se bojí. Ani já se nebojím. Tak jsem se Rozhodit a smotat hadice, vyzkoušet si hasičský oblek a helmu, prohlédnout hasičské auto s vybavením, to se dětem líbí pokaždé. A co když uvidíš, jak nějaký zloděj leze do obchodu? Tak zavolám 158. A podle čeho si to pamatuješ? Podle pout. Dobrý den, my jsme policisté z obvodního oddělení Velké Heraltice. Dnešního dne jsme přijeli do dětského domova Velké Heraltice k předvádění techniky policejní a některé práce specializované, jako je snímání otisků. Paleček, tak vytoč Malý trošku. Malý příklad. No, teď si zašpinil obě. Tak. Je masné, a dívej, uděláme první celou ruku. Paní donese. Paní donese, no. Tak, přitlač. Tak, pořádně přitlačíš a máš tam otisk. Skováš paleček. Marečku, zkus do trávy dotřít. Druhý, skováme. Třetí. Hlavu do toho. No neboj se. A ty jsi malička, to by to spadne, ne? Na, aby jsem si mohla vyzkoušet od policie vestu.
Já taky čekám na tu policejní vest. Tak pojď. Vidíš, to vypadneš, máš to veliký. Jsem taky na to moc malička. Je to těžký, že? Jo. Je to těžký. Jo, hodně. Neprošel nějak. Tak. Tak pojď. Pojď si to zkusit potěžkat. Tak kdo bys to chtěl ještě zkusit, děcko? Už to měl? Tak podívej, bude tady. Je to těžké, že? Takže já jsem samozřejmě rád, že přijelo hodně dětí. Je to asi dano tím, že dva roky nic nebylo, takže se všichni těší. A samozřejmě atrakce připravovali dospěláci od nás, tak za to jim patří velký dík. A největší dík asi teď je kapce. A jsme u první sportovní disciplíny. Dalo by se říct, že i včelka musí při sbírání medu létat slalom mezi kvítky. Děti si trochu zazávodili a navíc se mohli podívat, jak vypadá včelí plástev. No nejsou ty včelky šikovné? Před vstupem do zámku čeká na děti další disciplína. Zase se tu točí kola, zase se jezdí slalom, ale tentokrát na koloběžce. To tam brzdí, jo, to nebylo na rychlost, na přesnost, pěkně to bylo, a dobou. Bude tam poklad, anebo tam bude nějaká odměna pro ty sportovce, co tady jezdili. Matisku, může to Matisek zkusit otevřít? Určitě. Může to prozkoumat, opatrně, ať tam nevylep. Tak každý si veme jednu sladkost, poděkujte a dejte si do baťušku. Takže my jsme tu jeli svalom v Meškách, potom jsme tu udělali bludiště a to je všechno. To je všechno, no? Ano. Všechno. A museli jsme dostavit mé sladkosti. Ano. A razítko. To jsme něco za odměnu a razítko. To je první razítko, to je prvé. Pouta. Ano. Hele. Já? Hele. Oplatek. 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 Já ti tady ten. Tak ho vyměňám. A jsme na prvním nádvoří zámku. Tady si rozložili svůj krámek čarodejnice, kouzelnice a princezny. Jú. Ty máte hodně, ještě jedna. Ano, kapesníčky. Tak, pojď se pro bombonky, uhodla si dva. Teda, co se tam všechno vykouzlilo, že? Co ještě vykouzlilo? No, ještě. Děti poznávají po hmatu různé předměty a za odměnu jim čarodějky darují drahokamy. A teď špitky do vlasů? Tak já. Tak tady na našem stanovišti má každé dítě nárok na takovou hvězdičku nebo kytičku, dostane ji na čelo nebo pod oči a jsou takový malický. Tady byla zácpa a děti zhazují plechovky v míčke, mají tři pokusy a jsou moc šikovné. Holky nestíhají sbírat. Zatímco u princezny se trefovali děti do plechovek, u křemílka s vochomůrkou se museli strefit zajíčkovi do bříška. Ale zkus se trefit. Jdem si další. Na zemi máš. Trošku víc hoď, Lauro. No. Ještě kousek. A zajíčka teda, že má bonek taky máš? Tak si vyber, jo, nějaký. Ale budu muset. Yeah.
Druhé nádvoří zámku nebývá běžně přístupné, takže kromě malování a zdobení si přijdou na své i milovníci historie. Tak, zámkem jsme prošli a čekají nás úkoly v parku. Protože součástí dnešního slavnostního dne je samozřejmě také občerstvení, je určitě dobré, aby se děti dozvěděly něco o zdravé výživě nebo jak se po dobrém jídle správně postarat o své zoubky. Přesně takové informace děti získají u stánku zdravé výživy. Velké jablíčko máte pod stolem. Kdo si troufá, vezme si velké jablíčko. Prosím. Kde je Sabinko? Jaký je rozdíl mezi těmi dvěma zoubky? Tady ten je zdravý a tady ten je zkažený. A proč je zkažený? Protože Protože papa špatné věci. A nebo? A nebo ještě navíc? Můžeš? Nečistit si zuby. Výborně, nečistit si zuby. Takže tady děti, tady si děti vyberte obrázky. A na bolavý zub přijde to, co pro něj není dobré. Na zdravý zub přijde to, co není dobré. Uh-huh. To je dobré. Nezdravé. Už ještě jeden zubko? Tohle je špatné. Určitě. To je dobré, to mám rád, to nevadí. To je dobré. Že ryba je dobrá asi, jo? Ryba určitě dobrá. Perfektně. Holky, co byste použili na čištění zubů z toho, co tady máme? Který? Vyberte mi, který by byl pro vás ten nejlepší. Tady. Podívej se, jak to vypadá. No tak jo, to takhle. Aha. Tak takový. Měkký nevadí, ale už je takový hodně používaný. No, přesně ten sady. Čistíš si zuby holým kartáčkem nebo na něj něco dává? S pastou. Kterou bys si vzala? Pastu. Tam signál. A proč ne tuhle? Takže to je děcka. Výborně. A my nejsme děti. Vy už jste dospěli. A jaký je rozdíl mezi dětskou a dospělou zubní pastou? Tak oni jsou ochucené pro ty děti, aby jim to tak, chutnalo. Tak, přesně tak, aby jim to chutnalo. Říkáte to dobře, holky. No já myslím, že jste úkol splnili, že si zasloužíte jahodu. I razítko, kdybyste měli průkazku, ale to asi nemáte. Podám tady dám na zdravý zubek. Holky máte ale dokonalé kostýmy. Super, to jste vyrábili? Na své jenom. Na své jenom. Je to hodně v těch rukách. Máš nějaký batíře, že jste nízko dáte? Tak vy jste velcí, tak vy nebudete mít problém popsat, co to tady je na těch obrázcích. Takže zdravé a skvělé. A co? Ano, zuby, přesně tak. A z jakého důvodu se ty zuby kází? Ze sladkosti, ze sladkého jídla. A nebo? Špatné čištění. Přesně tak. Takže vemte si ty potraviny na těch obrázcích a přiřaďte, co je zdravé na zdravý zub a nezdravé na Co poznáte houbičku, která jaká je? No ty jsi šikulka teď ty. Tak, máš ponožečky, jsi uvodl. Kde vidíš, no ty jsi šikulka též, na. Houby jsou taková zajímavá stvoření, na které děti určitě při procházkách v lese nebo na louce narazí. A pozor, kdo z vás nerozezná houbu jedovatou od jedlé, ten si koleduje o velkou nepříjemnost. Tak oči na stopky a pořádně poslouchejte, co vám dnes Muchomůrka radí. Sedmička, ale sedmička, rozka, ne, taky Vydali jsme ho někdy v lese. Na B začíná. Bedlo. Výborně. Bedlo. Jo. Bedle. Bedla. Bedla. Ty jsi byl nejblíž. Muchomůrka to je. A ty jsi šikovná. A je jedovatá. Jo, taky hlavně nesmíte jíst. To víš, že ne. To si schováš. Tak jo. Les a louka to není jenom tráva, stromy nebo houby, ale hlavně spousta malých tvorečků, které ani moc nepotkáte, protože jsou jednak malí a hlavně se umí dobře ukrývat v trávě a listí. Tahle chytrá moucha nám toho o broucích a hmyzích kamarádech hodně poví. Nalije, kdo bude chtít samozřejmě, med a můžete ochutnat medík a potom si tam košíčku můžete vybrat nějakou hračku. Ja? Já jsem smutná moucha, které se tady skovali kamarádi a děti mi je pomáhají hledat. A pak si o nich povídáme. Tak mi je pomůžete najít, že jo? Tak běžte hledat kamarády. Tak mi kamarády a tady mi je přineste. Hele, tady mi zůstal pavouk, ale to zrovna není můj kamarád. Mám taky další. Tak ho přineste tady. Tak tady mi dej kamaráda. Tady. Hej, tu jsou!
Tam jsou živí, ty mi nenoste. Ty živé mi nenoste. Pčela. Co je toto? Beruška. Co je třeba toto? Ještěrka. Ještěrka? Ještěrka to není. A co je toto? Co jste mi zamotali? Toto. Skáče. Ještěrka. Ale papa to ještěrka tady toto. Chameleon nám to papá, Agama to papá. Moucha! Moucha ne, moucha je... Moucha to není zrovna, moucha jsem já. To je cvrček. A tady tenhle pán se jmenoval Jan Karatiát. A víte, co on udělal? Proč ho mám tady u brouku? Protože on napsal knihu, která se jmenuje Broučci. Jsou to takové mini karafiáty jenom, ale jsou to karafiátky. Tak, a byli jste moc šikovní, tak si za to zasloužíte razítko. A ta moje mandelínka, kdo bude chtít, tak tomu nalije med do kelíšku. A kdo chce, ten dostane, kdo nechce, nemusí, nikoho nenutíme. A pak tam máme v košíčku ještě malou hračku, tak si každý můžete vzít hračku. Dobrý, že Jari? Pojďte už kousek dál, ať tady můžou přijít další kamarádi. Tak kdo chtěl medík? Ať zvednu každýho chce med. Vy čtyři? 8, 9, 10, 11. Že jo, já si myslím, že jich je 11. A poznáte, co to je? Co je třeba toto? Kabelka. Ano, a co je toto? Brouk. Cvrček. A takový mám. Jo, takový. Hlavo. Toto? Mouka. To není mouka. Čelička. Beruška. Tohle potom, to není mouka. Pavouk. Pavouk. A co dělá pavouk doma mamince a maminku to štve? No. Pavučiny. A proč dělá ty pavučiny? Aby tam chytal paru. Ano, já ho nemám vůbec ráda. Možná si připadáte jako na farmě v Holandsku. Možná opravdu tyhle krásné selky přijeli za dětmi se svou kravičkou až z Holandska, aby dětem ukázali, jak se nadojí pravé mléko. A blížíme se do finále dnešního programu pohádkového parku. Děti se po celé dopoledne měly ještě možnost povozit na koních ze stáje Lárišov. A ptali se nás, jakým kartáčkem a jakou pastou si máme mít zuby. Se svými psími kamarády přijeli pobavit děti členové kinologického klubu a na úplný závěr zažijeme ještě kopu legrace s klauny. Tak se dobře bavte a za rok zase naschledanou. Můžete.